že nejvytíženější komunikací v Česku je magistrála, nebo snad na ní navazující D1? Omyl. Nejvytíženější je Barrandovský most. To je ale jenom jedno z jeho mnoha nej. Spojit Braník s Hlubočepy se chtělo již v 18. století. Zprvu se uvažovalo nad pontonovým mostem. Reálné plány se ovšem objevily až po první světové válce, ale na dva různě vysoké silniční mosty. Jeden by spojil Braník a Hlubočepy a ten druhý by stál po proudu o kousek dál, tedy v místech, kde se plánuje Dvorecký most, který má spojit Zlíchov a Podolí. Po druhé světové válce se názory změnily a začal se plánovat jen jeden most. V té době bylo představeno celkem 13 variant. Přičemž některé z nich počítali i s tunely pod Barrandovskými terasami. V roce 1976 byl vybrán brutalistický návrh 6-polového železobetonového mostu od inženýru Jiřího Hejnice, Pavla Tripala a architekta Karla Filzaka. Se stavbou se začalo o dva roky později a po 5 letech byl otevřen. Nebyl ale takový, jak ho známe dnes. Jednalo se pouze o jeho jižní polovinu. A jmenoval se most Antonína Zápotockého podle druhého komunistického prezidenta. V roce 1988, tedy po dalších 5 letech, byla otevřena i jeho severní polovina. A ten název mu vydržel jen do roku 1990. Od té doby se nijak nezměnil. Již tehdy se počítalo s tak obrovským náporem nejen aut, ale to proto, že byl stavěn jako transitní průtah městem a jezdilo po něm vše, co dnes jezdí po Pražském okruhu. Takže proto byl vybudován jako osmiproudá komunikace. Jižní spojka má ve směru Z a do Krče v každém směru 3 pruhy, přičemž ve směru do centra je jeden z pruhů buspruhem. Ten ale těsně před připojením tohoto nájezdu končí. Poté pokračují 4 pruhy a po přijetí Vltavy 2 odbočují doprava, do ostré levotočivé zatáčky v podjezdu. Potom se připojí silnice od Smíchova a směry se rozdělí na Barrandov a Zbraslav. Nebo chcete-li Nis, Strako a Plzeň. Zbytek zahýbá jenom mírně doprava. Podjede silnici od Barrandova, která se později připojí. A po chvíli se připojí i silnice od Zbraslavy, neboli Strakonická. V opačném směru už tato složitě zamontaná křižovatka působí alespoň o něco jednodušeji. Jeden sjezd na Barrandov, jeden směr na Zbraslav. Připojí se nájezd od Barrandova a hned po něm nájezd od Zbraslavy. Poté už silnice pokračuje ve 4 pruzích, stejně jako v opačném směru. Něco zde ale chybí. A to přímé propojení Barrandova se Zbraslaví a naopak. Když se vrátíme do Bráníka, tak během sjíždění spatříme posprévanou mostní opěru. A naproti ní trochu zeleně s chodníkem, který je zároveň součástí cyklostezky. Pod mostem jsou krásně vidět jeho zajímavé pilíře. A také tajuplný vstup do pražských kolektorů. A o kousek dál pak pamětní deska. A tady se nachází betonová plastika od sochaře Josefa Klimeše, která se jmenuje Rovnováha a přezdívá se jí Červ dobyvatel. Kromě Vltavy a Modřanské ulice, most také překonává modřanskou tramvajovou rychlodráhu a po obou březích také stezku pro pěší a cyklisty. Most nám nabídne výhled na Branické skály, v opačném směru pak na Barrandovu skálu. Na levém břehu Vltavy pak nalezneme zase zeleň, které je tentokrát ještě víc. Zároveň se zde ale najdou i třeba takováto místa. A opět je tu betonová plastika, tentokrát ale dvě, zvané Hroší lázeň nebo také Krmítko pro slony. Tyto lázně jsou mimochodem využívány k provozování takzvaného industriálního alpinismu, což je horolezectví po uměle vytvořených objektech. A jak jsem říkal o těch nej, tak Barrandovský most se může pyšnit ještě jedním. Se svými 40 až 55 metry do šířky je nejširším mostem v Praze. A dost možná i v celém Česku. Samozřejmě pouze v případě budeme-li ho brát jako jeden celek a ne jako dva samostatné mosty. V současnosti je most ve špatném stavu, snad již brzy se dočká nezbytné rekonstrukce. Při této rekonstrukci budou vždy zachovány alespoň 2 pruhy. Jinak by to ani nešlo, protože most je nenahraditelný. Je snad v okolí nějaký jiný? 1,5 km proti proudu se nachází Branický most a 3 km po proudu železniční most. Ty ale nejsou pro auta. A přece bychom nechtěli tahat auta a 6-cylinek autobusů do centra. Po postavení Dvoreckého mostu by se linky 118, 196 a 197 měly přesunout tam. Pro auta se ale nic nezmění, protože Dvorecký most bude pouze pro pěší, cyklisty a MHD. Tak a to je snad všechno, co jsem vám k tomuto mostu chtěl říct. Za svoji důležitost, spoustu prvenství, ale zároveň i nepříliš zajímavý vzhled a špinavé okolí si odnáší 65%.